Ahoj, jsem Jakub a chystám pro nás krásný dům v ještě krásnější vesnici. Za mnou vidíte rodinný dům 6+1, původně z roku 1930. V 90. letech však prošel kompletní rekonstrukcí a zůstalo pouze obvodové zdivo. Tohle je moje nejoblíbenější místo, a to obývací pokoj. Z toho důvodu, že je tady skvělý přístup přímo na zahradu. Dům jako takový je celý ve dřevěném stylu a můžete se tam cítit jako v nějaké horské alpské chatě. Právě jsme na pozemku a ten má zhruba 1600 metrů čtverečních. Je tady mnoho vzrostlých stromů a můžete se tady cítit jako v lese. Kolem domu je spousta zákoutí, včetně takovéto pergoly, kterou můžete využívat po celý rok. No a na podzim můžou být odměnou třeba takové hrozny. Pokud se vám dům v tomto nádherném prostředí líbí a myslíte si, že by mohl být i vaším domovem, ozvěte se mi. Rád vám jej ukážu a pomohu i s případným financováním. Tak brzy na viděnou.